Ahoj kamarádi rybáři, vítám vás u dalšího videa. Dneska jsem se ráno vrátil ze služby domů a mám tak celý den volno, tak jsem si říkal, když je takový krásný odpoledne, že bych mohl vyrazit na přívlač, na řeku, a to do míst, kde jsem ještě nikdy nechytal. Takže to tady dneska zase na naše oblíbené hornety vyzkoušíme a uvidíme, jestli se mi během hodinky dvou podaří něco chytit. Takže jsme na dalším dnešním místě, tadyhle vytejká takový potůček z čističky, takže voda pod tím je tady čistější a víc prokysličená, tak uvidíme, jestli se tady něco skrývá.
takže lupení už nám pomalu opadává, ale je to tady parádní, i když jsme teda zatím nic nechytili, tak uvidíme. Teď jsem musel převazovat, protože se mi tam udělala smyčka a uzel, takže jsem to radši převázal. Tak zkusíme tadyhle, tenhle úsek a uvidíme, jestli se něco podaří. Tak tady teda teče potůček, měla by to být už vyčištěná voda z čističky, ale bohužel jsme tady nic nechytli. I čištění řeky se počítá.
Dámy a pánové, takže já se s vámi dneska loučím. Jak vidíte, i takový dny jsou. Byli jsme tady přes 2 hodiny a nepodařilo se nám chytit ani rybičku, i když jsme měnili nástrahy, chodili jsme na místa, kde by ty ryby mohly být. Dneska prostě nebyl zájem. Takže já budu rád, když se přihlásíte k odběru našeho kanálu, dáte nám nějaký ten like, případně komentář pod naše videa a uvidíme se zase někdy příště. Tak ahoj.